Příjemný den, dámy a pánové, já vás všechny zdravím a já mám zítra volno. Takže dneska jsem odvysílal jeden pořad, měl jsem živý vstup a je večer a já mám zítra volno, takže nemusím brzo ráno vstávat, už před pátou. A můžu vám natočit jeden díl, který jsem si dlouho připravoval a dlouho jsem o něm uvažoval a snil, protože osobu, které dneska budu hovořit, s ní se setkávám velice často. Hlavně, když jdu spát a vezmu si její knížku a začtu se do těch magických řádků. A vždycky to ve mně vyvolá takovou příjemnou atmosféru a já jsem se rozhodl, že dneska se s vámi o příběhy. No a hlavně život téhle fantastické ženy, takže se s vámi o tyto mé zkušenosti podělím. A o kom jiném se budeme bavit, než o Dolores Cannon. Samozřejmě to je ta žena, která přinesla na svět techniku, která má název QHHT, Quantum Healing Hypnosis Technique, a o téhle technice, kterou v současné době používám, tak se s vámi chci o ní také podělit, o ty pocity, o to, co o čem v tom jde, jaké úžasné objevy tato žena za víc než 40 let vývojem a zkoumání této techniky, k čemu došla, co zajímavého vlastně jí taky překvapilo v téhle technice a s čím pracovala, jak intenzivně a cílevědomně tu, neříkám, že jenom techniku, ale hlavně ty poznatky, ke kterým jí tato technika přivedla, tak které ona byla schopna posunout dál, napsat množství knih, asi 18, mám takové tušení. No a samozřejmě nechala tady velký odkaz právě v tom, co, s čím máme dočinění a my všichni, kteří se touto technikou zabýváme, a můžeme v tom dílu, které ona tady započala, pokračovat. No ale tohle je už možná na jiný příspěvek, ale já bych se nejdříve vrátil právě k tomu, kdo byla Dolores Cannon. No tak se pojďme vlastně podívat, kdo to byl Dolores Cannon, jak tento příběh začíná. Věřím tomu, že tohle jméno je známo spousta z vás, kteří tento příspěvek poslouchají, ale tyto informace nebo tento životní příběh do detailu zná jenom málo kdo a bylo by škoda se s tím neseznámit. Takže pojďme na to. Kariéra Dolores Cannon jako hypnoterapeutky specializující se na regresi minulých životů trvala téměř 50 let a vzala ji na neuvěřitelnou cestu po nespočetných fascinujících destinacích. Vzhledem k tomu, že rozsah témat, kterými se její práce zabývá, a naprostý objem původního materiálu, který vytvořila i řadí do vlastní kategorie, byla vlastně tato sekce poskytnuta, aby vám poskytla přehled o každé fázi její kariéry a o tom, jak se v průběhu let vyvíjela. Takže můžeme si nyní říci o jejich začátcích v hypnoterapii, kdy poprvé objevila reinkarnaci. Zjistíme, jak vyvinula a zdokonalila svou vlastní jedinečnou metodu hypnózy, zvanou jako Quantum Healing Hypnosis Technique, QHHT. Objevíme všechny fascinující oblasti výzkumu, které na své cestě prozkoumala.
Takže Dolores Cannon se narodila v St. Louis v Missouri ve Spojených státech v roce 1931, kde žila a vyrůstala se svou rodinou až do dokončení svých akademických studií. A v roce 1947 tehdy dokončila tyto studia a potom následně v roce 1951 se provdala za svého manžela Johna. Muže s povoláním amerického námořnictva, se kterým strávila příštích 21 let cestující po celém světě, aby on, ten její manžel, splnil své různé zahraniční úkoly a mise. Vychovávala svou rodinu jako typickou námořní vlastně rodinu a manželku v průběhu 50. a 60. let až do roku 1968. No, to mi byly tři. A vidíte to magické datum 68. rok, co v České republice bylo, že jo? Kdy několik významných událostí nakonec navždy změnilo běh jejího života. V 60. letech 20. století Dolores a John používali jednoduchou hypnózu pro návyky, jak přestat kouřit, jak zhubnout a tak dále. Dolores byla poprvé představena, vlastně jí byla ta reinkarnace v roce 1968, když jí a jeho manžela požádal jeden z lékařů na námořní základně, na které byli umístěni v Texasu, aby pomohli jednomu z jeho pacientů pomocí hypnózy se zbavit určité poruchy nervového příjmu. Byla to extrémní obezita a měla vysoký krevní tlak, měla problémy s ledvinami. Doktor se domníval, že by to bylo velice prospěšné, kdyby hypnoza mohla ženě pomoci jednoduše se uvolnit. V polovině sezení začala žena nečekaně popisovat scény z minulého života, kdy byla ženou v Chicagu a ve 20. století minulého, nebo ve 20. letech minulého století vlastně v tom Chicagu žila. Dolores a Johnny sledovali, jak se žena doslova proměnila v jinou osobnost a s odlišným hlasovým vzorem a tělesnými způsoby. Navzdory tomu, že byly velmi zvláštní a zcela nevyslítitelné tyhle projevy, rozhodli se jí z průběhu tohoto sezení jí posunout a podívat se, co by mohli tímto výzkumem zjistit. Během několika následujících měsíců se Dolores a John vrátili k ženě a během pěti různých odlišných životů a regrese zpět do doby, kdy byla stvořena Bohem, se zrodil příběh, který je vyprávněn v první knize, kterou Dolores kdy napsala. Jmenuje se Five Life Remember. Takže pět let vzpomínek? Pět životů vzpomínek, tak. Takhle kniha vznikla v roce 2009. Toto sezení se konalo v době, kdy byla regrese minulých životů téměř neprobádaným a neslýchaným pojmem. Ještě tu nebylo žádné hnutí New Age, žádná metafyzika a byla metafyzika byla desítky let daleko a prostě neexistovaly žádné knihy, instrukce, které by vedly jí a jeho manžela, nebo zdroje, s kterýma by to mohla používat nebo srovnávat a bylo to velice těžké. To však ukázalo, jaké požehnání vlastně je předkládáno
touto technikou, protože jí to přimělo jí a Johna napsat svůj vlastní soubor pravidel a vyvinout vlastní techniku bez dohledu etablovaného lékařského orgánu. A to znamenalo, že nebyli omezeni nebo vůbec nějak svázání ve svém přístupu a v žádném případě vlastně nebyl nikdo, kdo by jim měl něco nařizovat nebo říkat, co a nebo jak to mají dělat. Prostě oni experimentovali a byli vlastně nutkání neukojenou touhou a nadšením prostě zkoumat tuto techniku dál. Já se omlouvám, ten překlad není úplně z nejlepších, ale snad vám to něco aspoň dá. Později téhož roku byl John téměř zabit opilým řidičem při velice těžké automobilové nehodě na cestě na námořní základnu. V důsledku zranění po zbytek života byl upoután na invalidní vozík. Po částečné amputaci se Dolores a John rozhodli přestěhovat do kopců Arkansasu, kde si mysleli, že budou moci si dovolit žít z vojenského důchodu. Čtyři děti, které měli, byly vlastně tou možná částí, která je držela a trošku je vracela, ale během této doby se Dolores věnovala vlastně výzkumu hypnózy a reinkarnace a to vše se vyvíjelo v úžasnou metodu a byla tím tak naplněna, že se zcela soustředila na vlastně tuto metodu svého manžela a výchovu svých dětí. To se vše změnilo právě, když děti vyrostly a odešly z domova, aby začaly svůj vlastní život. Tehdy se Dolores rozhodla, bylo to koncem 70. let, začít znovu důsledně praktikovat hypnózu s klienty. Přestože žila v malém venkovském městečku s velmi malým počtem obyvatel, dokázala díky své touze ujmout se jakéhokoliv případu bez ohledu na okolnosti úspěšně přilákat širokou škálu klientů. Její raná práce byla silně zaměřena na reinkarnaci, díky které se seznámila s konceptem cestování časem. Mnoho jejich prvních klientů popisovalo scény z minulých životů, kde žili v minulých desetiletích a minulých staletích, dokonce i v minulých tisíciletích, v různých sociálních prostředích, na různých místech po celé zemi. Poté strávila týdny zkoumáním charakteristik života v místech a časových obdobích, ve kterých její klienti popsali život, aby si ověřila pravost výsledků, které zaznamenávala. Dolores vše chronologicky zaznamenávala ty jednotlivé případy a vlastně popisovala, jak ti lidé si zajistili jídlo, jaké měli oblečení, co jedli, jak to oblečení nosili, jaký byl jazyk, který mluvili, zda používali peníze a jakou měli práci, jak vše popisovali, zabývala se těmi geografickými scenériemi, které tyhle osoby v regresích popisovaly. To vše bylo typické pro ty lidi a pro ten způsob života, jakým žili a v jaké době žili. A autenticnost svých výsledků si vlastně Dolores zapisovala a právě tímto výzkumem i zpětným si ověřovala, že to sedělo ze skutečnosti, kterou vlastně mohla zaznamenat historickými záznamy. Dolores si pomalu začala uvědomovat, že tyto
poznatky, které takhle shromažďovala, ověřovala a pracovala na nich poměrně sofistikovaně, začínají vytvářet určitou metodu, určitý styl, který, jak si byla jistá a začala nabývat čím dál tím větší tu jistotu, ji ovlivní a ten princip bude stále doplňován v další budoucnosti. Poté, co vedla sezení z tisíce, sezení není úplně ten správný výraz, protože ti klienti leží, takže, ale ano, v této praxi se používá spíš tento výraz sezení, takže poté, co vedla sezení s tisíci klienty, znovu a znovu zaznamenávala stejné výsledky a strávila mnoho času a energie ověřováním pravosti minulých životů svých klientů. Poté byla Dolores schopná rozhodně dojít k závěru, že její výsledky byly skutečně pravé a že měla napojení na neuvěřitelně silný zdroj informací. Jak dále zkoumala, postupně si uvědomovala, že informace, které dostávala o minulých životech, různých časových obdobích a řadě dalších témat, ve skutečnosti nepocházely z vědomých myslí klientů, které hypnotizovala. Stejně jako vývoj její techniky a hypnózy přicházel pomalu a s velkou trpělivostí, stejně tak přicházely odpovědi na tyto otázky. Po mnoha letech praxe a zkoumání si Dolores nakonec uvědomila, že vzpomínky na minulé životy a další informace, které dostávala prostřednictvím svých klientů, jí dodává mnohem větší a mocnější a znalejší část já jejich klientů, což je jejich vědomá mysl a vůbec o tom nevěděla, že existují. Rozhodla se to označit jako podvědomí, protože to byla část myslí každého člověka, která absolutně existuje, ale leží těsně pod vědomím naší vědomé mysli. Při kontaktu a komunikaci jednoduše neexistuje žádná otázka, kterou by nedokázal zodpovědět o současném životě jednotlivce nebo o kterémkoliv z minulých životů. Do mnoha letech vyvíjení a zdokonalování své techniky a nahrazení časově náročných a únavných indukčních metod přístupu, který zahrnuje použití hlasu, obrazu a vizualizace, Dolores zavedla svou techniku kvantové léčebné hypnózy. Tato technika umožňuje přímý kontakt a komunikaci s podvědomím každého jedince za účelem zodpovězení jakýchkoliv otázek a může tak poskytnout základ pro okamžité uzdravení. Vzhledem k pomalu rostoucímu zájmu o reinkarnaci v 70. letech a počátkem 80. let 20. století a také neochotě zavedených knižních vydavatelství přímo tento vznikající obor, trvalo Dolores víc jak 9 let, než po téměř 10 letech výzkumu vydala svou první knihu. Psala ji v trpělivosti a v roce 1992 založila vlastní vydavatelství společnost OZAK Mountain Publishing, které nyní vydává více než 50 autorů na 4 kontinentech. Knihy Dolores byly přeloženy do více než 20 jazyků.
Jak se její chápání reinkarnace rozvíjelo a její schopnosti přijímat náročnější koncepty se rozšiřovalo, narazila Dolores na klientku, která byla výjimečná hypnózou. Dolores ji dokázala vzít zpět i přes 25 samostatných životů skokem zpět v čase ve 100letých krocích. Každá osobnost, kterou žena projevila v každém životě, byla výrazně odlišná od ostatních. A pro Dolores to byla skutečně, nebo to byl skutečně pozoruhodný způsob, jak prozkoumat historii a život v různých časových obdobích. Na základě práce s tímto klientem napsala dvě knihy. První knihou byla Duše vzpomíná na Hirošimu, ta vznikla v roce 1993. A popisuje život muže, který popisuje své zážitky jako Japonec v Hirošimě v roce 1945, kdy byla na město ve druhé světové válce svržena atomová bomba. Tento šokující popis svržení atomové bomby z pohledu člověka, který tam byl, poskytuje mrazivou lekci o strašlivých účincích války a jaderných zbraních. Druhou knihou byl Ježíš a esejci, ta vznikla v roce 1992, která popisuje život mladého muže, který byl esejským učitelem Ježíše. V tomto fascinujícím vyprávění učitelky, která podrobně popisuje svůj osobní vztah s Ježíšem, je odhaleno mnoho pravd o Ježíši samotném, jeho osobnosti, původu, životě a době, ve které žije. Dolores v návaznosti na tuto knihu vydala také knihu Kráčeli s Ježíšem, ta vznikla v roce 1994 a popisuje minulé životy dvou žen, které doprovázely Ježíše v různých obdobích jeho života a poskytuje ohromný vhled a podrobnosti o tom, kým byl jako člověk, jaké byly jeho city k těm, které potkal. Takový lehký dodatek, přátelé. Právě já jsem teďka nedávno si koupil knihu, ona vyšla pouze ve slovenštině, nevím, jestli bude český překlad, ale už je tady na trhu a jmenuje se Ježíš a esejci. A je to jedna ze dvou knih, kterou vlastně jsem si koupil teďka nedávno před asi 14 dny. A ty první vlastně, které byly, tak to byl ten první, vlastně to byly ta vlna těch dobrovolníků, první a druhá vlna. No a fascinující kniha, kterou mám rozečtenou a jsem úplně nadšený z ní, ta se jmenuje Mezi smrtí a životem. A vysvětluje spoustu věcí a my se tady o tom budeme postupně bavit. O čem všem byste měli vidět, jaké byste možná měli mít náhledy na určité sféry zase z trošičku jiného pohledu a já se omlouvám za to, že možná ten pohled bude takový rozněžnělý. Já už jsem tím tak trošku typický, ale vlastně jsem to já. Tak, pojďme se podívat na další období života Dolores Cannon. Během vývoje její kariéry je pro Dolores opakujícím se tématem dosáhnout vlastně zóny pohodlí. V porozumění určité oblasti pak ji můžeme podvědomě si představit jako nový koncept, který často zcela zpochybňuje její systém víry a nutí rozšířit svůj způsob myšlení. Příkladem takového jevu bylo, když podvědomí vyslovilo myšlenku, že čas ve skutečnosti neexistuje. Jak jej člověk identifikuje? Každý okamžik je teď. Minulost, přítomnost a budoucnost existují pouze v teď. Byli jsme vycvičeni bohužel na čas jako na lineární průběh událostí založených na rotaci Země kolem Slunce.
při použití tohoto zdůvodnění bychom měli úplně jiný koncept času, kdybychom žili na jiné planetě s jiným časem, tak bychom opravdu tento jiný čas použili. Kdybychom cestovali vesmírem bez oběhu slunce, čas by byl zjednodušeně perspektiva, kterou přijímáme. Tento koncept byl poprvé představen v knize Strážci zahrady. Ta vznikla v roce 1993, která vysvětluje mimozemský původ lidstva a popisuje skupinu nazvanou Rada, která je s lidstvem od samého počátku. V knize je také vysvětleno, jak lidstvo jako jediný druh v historii vynalezlo způsob měření něčeho, co neexistuje. Expanze v myšlení přišla s přijetím, že všechny věci, události a životy existují současně v nyní. Tento koncept nebo tyto koncepty jsou rozpracovány podstatně hlouběji v pozdějších knihách, zejména v sérii Convolution Universe. Dalším příkladem nutnosti rozšířit svůj systém víry bylo, když její záznamy nasměrovaly k tomu, aby prozkoumala, co se děje mezi jedním a druhým životem. Výsledky toho hledání byly publikovány v knize Mezi smrtí a životem. Tak a jsme o tom právě mluvím. Opět 1993 a výmluvně popisuje, co se děje v okamžiku smrti. Kam jdeme po životě? Jak se díváme zpět a analyzujeme své životy? Jakmile jsou dokončeny a jaký účel toho života je a byl? Takže přátelé, další z těchto dílů na začátku 80. let Dolores narazila na fascinující případ, kdy se vrátila k ženě, která začala popisovat život, kdy byla studentkou francouzského proroka Michela de Nostradama. Běžně známe ho samozřejmě jako Nostradamus. A Nostradamus se proslavil psaním proroctví prohlašujících události velké zkázy a zkázy v celé historii jeho vlastně paměti a jeho schopnosti byly skutečně neuvěřitelné, protože předpověděl atentát JFK, to znamená Johna Fitzgeralda Kennedyho, útok létajících ptáků ve městě do těch hor s odkazem na útoky z 11. září a následně válku na Středním východě, abychom jmenovali alespoň některé v polovině sezení, kdy žena popisovala život, její osobnost náhle polevila a samotný Nostradamus začal skrze ní mluvit přímo k Dolores. V návaznosti na to, co bylo diskutováno v předchozí části o pojmu času, je důležité poznamenat, že jedním z fascinujících rysů dialogu Dolores s Nostradamem bylo, že s ní mluvil přímo ze své doby, kdy žil v 16. století. Nebyl to jeho duch, který komunikoval s duchovní stránky, ale spíše samotný Nostradamus komunikoval, když žil svůj život ve Francii s Dolores. Jako by ona žila svůj život v Arkansasu a Nostradamus vysvětlil Dolores, že s ní nikdy neztratí kontakt a že doručí zprávy bez ohledu na to, kdo jsou její klienti. Popisuje, že v důsledku inkvizice byl nucen své zprávy zamaskovat, aby nebyly zničeny a mohly být později rozluštěny. V důsledku toho, jak se francouzský jazyk vyvíjel, přispěli současní tlumočníci ke zkreslení mnoha jejich skutečných významů.
Nostradamovým záměrem bylo napravit tyto dezinformace tím, že Dolores diktoval pravý význam svých vizí, aby je zveřejnila pro svět. Přál si nás varovat, abychom pochopili, že my jsme ti, kdo tvoří naši budoucnost a že bylo by naší volbou jít prostě jinou cestou a odvrátit se, ale odvrátit i ty nejhorší scénáře, které předvídal, a to by bylo přece úžasné. Jedním z jeho nejsilnějších a nejmrazivějších poselství bylo, pokud vám řeknu ty nejhorší věci, které je vaše mysl schopná vytvořit, udělal bys něco pro to, aby se to změnilo? Nostradamus velice podrobně hovořil o tom, jak naše mysl pracuje na vytváření reality, kterou prožíváme. Když si to uvědomíme, je snadné pochopit, jak neustálý příval globálních médií s negativními informacemi o politice, vzdělání, finančnictví, náboženství, válce, nemocech, drogách, zločinu a životním prostředí udržuje mnoho lidí zaměřených na ty prožitky a vlastně je utvrzuje v tom vytváření těchto scénářů v jejich životě. Po několika letech práce s Nostradamem diktoval pravý zasvěcenec význam těchto zpráv. Dolores vydala 3 knihy ze série Hovory s Nostradamem, podobně popisující přesný význam tisíci čtyřverší a předpovědí přímo od samotného proroka. Diskutovaná proroctví zahrnují vytvoření superpočítačů, vzestup internetu, nevyzpytatelné počasí, změny země a dopady, které tyto změny budou mít na velké země a města. Válka na Středním východě, světové války, politika, rok 2012, současný čas, antikrist, jaderné zbraně, HIV a nebo HIV pocházející z opic a jeho záměrné šíření světovými vládami, britská monarchie, stav světa po the shift, vlastně po tom posunu, samostatný posun, rozpad Sovětského svazu na různé nezávislé státy, papež, skryté informace velkého významu pro lidstvo pohřbené někde v poušti na Středním východě, katastrofa raketoplánu Kolumbia a návštěvy mimozemských ráz. Navštívte prosím sexy knih a přečtěte si více o tom, co můžete očekávat v jednotlivých svazcích této série. No, od poloviny 80. let 20. století jí práce pomalu zavedla zcela novým směrem. A to zkoumáním do oblasti vyšetřování UFO, čili vlastně mimozemšťanů, a byla do tohoto tématu uvedena v roce 1985, kdy se zúčastnila svého prvního výročního setkání pro MUFON, to je Mutual UFO Network, jednu z největších a nejuznávanějších investigativních UFO organizací na světě. Snad to čtu správně, no. Ale to není vůbec to podstatné. O rok později ji Doloresovi záznamy zavedly do Spojeného království, kde na místě provedla studii podezřelých přistáních UFO a pozorovala četné kruhy v obilí nalezené na anglickém venkově. V roce 87 na jednom z každoročních setkání MUFONu byla požádána, aby provedla sezení se ženou, která měla pocit, že má zkušenosti s únosem, ale postrádala schopnosti pamatovat si cokoliv pro detail.
až do tohoto bodu Doloresina technika hypnózy automaticky poháněla její subjekty zpět do minulého života. Musela změnit svůj přístup, aby jí zabránila jít do minulého života a soustředit se na aktuální událost. V důsledku zájmu o tuto ženu samostatnou a se Dolores vlastně tohoto sezení mohlo účastnit více než 30 pozorovatelů, což zdaleka nebylo příznivé prostředí pro tento experiment. Překvapivě, jak odklon od jejího obvyklého přístupu, tak velice neobvyklé prostředí, ve kterém se sezení konalo, fungovalo vše velmi efektivně a přineslo to úžasné výsledky. Dolores se dozvěděla, že někteří lidé mají zkušenosti s mimozemšťany od raného dětství, že mezi řádovými liniemi země a mimozemskými rasami často existují vícegenerační vztahy. Malí šediví byli ve skutečnosti stvoření jako druh biologického robota, jinou rasou, mnohem vyspělejší než lidstvo. To vysvětluje, proč tolik lidí uvádí, že malé a šedé jsou extrémně chladné. Téměř bez jakéhokoliv emocionálního projevu. Rasy, které je vytvořily, jsou mnohem vyšší šedí, s velkým štíhlým trupem, hubenými končetinami a velkými černými očima. Během svého dobrodružství do průzkumu mimozemšťanů a UFO se Dolores dostala do kontaktu s mnoha mimozemskými entitami, které provázaly jejich studie. Aby jim poskytly informace a porozumění ve vesmíru skutečném, existuje bohatství života ve všech tvarech, formách a velikostech. Její kniha The Custodians roku 1998 znamenala pro Dolores průlomovou publikaci po více než 20 letech regrese. Custodians spíš možná, no. Které vlastně zúročila a tyto zkušenosti vlastně byly zkušenosti z mimozemšťanů a UFO. Dozvídáme se, že téměř všechny takzvané případy únosí jsou anamnézí ohledně toho, kdo jsme, odkud jsme sem před inkarnací na Zemi přišli. Zažíváme amnézí ohledně smluv a dohod, které jsme uzavřeli s ostatními, než sem přišli. Problém, který dnes existuje, spočívá v tom, že pohled většiny lidstva na mimozemšťany byl utvářen a manipulovan mainstreamovými médií, systémem náboženské víry a vědeckými dogmaty. Jak málo lidí ve skutečnosti je schopno přistupovat k této oblasti s objektivismem a nezaujatým postojem, s vědomím toho, kdo pochopitelně jsme, že tolik lidí přistupuje k tomuto tématu se strachem nebo s úplným popřením. Tato kniha popisuje a pomáhá překlenout nedostatek porozumění vlastně mezi tímto jevem a námi. Tak, přátelé, já si myslím, že tato zajímavá část, kterou jsme měli na začátku, aby toho nebylo moc, je poměrně dosti obsáhlá na to, abyste o tomto tématu mohli uvažovat. A pokud jste si doposavat představovali, že Dolores byla prostě taková... Já jsem hledal teda nějakou její mladou fotografii a nenalezl jsem prostě nějakou, asi jsem špatně pátral, takže pokud třeba budete mít někdo štěstí, tak zkuste mi třeba poslat nějakou její fotografii z dřívějška, kde byla ještě mladá, ale mi se to prozatím nepodařilo. A my všichni známe jako už starší paní, která jezdí po celém světě a vyučuje tuhle techniku QHHT, ale to, jak široké to
všechno bylo, jak hluboké studium a jak velká témata zahrnuje právě to celoživotní studium Dolores, to málo komu dochází, protože už jenom z těch řádků, které jsem vám teďka tady přeložil, tak vyplývá, že Dolores se vlastně, když vyvíjela tuto techniku, pak se ji naučila používat, zdokonalila, tak se dostala do různých období a je tam pro nás samozřejmě ten magický prvek Ježíše jako takového, protože Ježíš je protkán tady aspoň v té naší části civilizace židokřesťanské, tak je to samozřejmě velká ikona, o které všichni bychom rádi viděli, jak to je. Další velkou postavou, já si myslím, že spousta lidí bude znát právě Nostradama jako takového, protože Nostradamus je velký vlastně prorok. A tak jak u nás v Čechách prostě všichni známe Sibylina proroctví, tak tohle je takový světový formát. A zase ten popis je velice detailní, je takový, já už bych do toho možná i zanes trošičku svých jako kdyby poznatků, protože když se potkáte s těmito bytostmi nebo s těmito entitami, o kterých jste si, já nevím, jenom dovolili číst nebo přemýšlet, uvažovat nebo se k ním nějakým způsobem třeba modlit a podobně, a teď najednou oni jsou tam vedle vás. A já jsem měl tu možnost i s Ježíšem mluvit a už je to pár měsíců. A byl to veliký zážitek a můžu vám říct, že třeba při tom zážitku se mi nedostávalo těch otázek, protože každý by si řekl, kdybych potkal Ježíše, tak bych se ho na všechno zeptal. Jo? A teď vlastně stojíte tváří v tvář toho Ježíše Krista. A ta energie, která z toho jde, je taková, že najednou vám to všechno jasné. A kde najednou jsou ty otázky, které jste chtěli položit? Protože vám to vnitřně všechno dochází, jo? A máte takovou úctu, možná jako, já nevím, jestli to slovo úcta je úplně správně vyjádřené. Ale prostě je to tak to, co jsem cítil. No a teď jsem spousta těch otázek považoval v tu ránu za úplně zbytečné. To, že najednou, jako kdyby mi ta odpověď přišla do hlavy. Jo. Jasně, asi určitý typ telepatie. No a další takový fenomen, který tady je samozřejmě, jsou neidentifikovatelné létající talíře nebo objekty UFO. A teď víte, že už se proto jako našlo zase spousta dalších názvů. Já si myslím, že to je jenom takové zmatení, že to je úplně zbytečné zase to nazývat nějak jinak. Prostě jsou to tyhle ty objekty, s kterými se tady po staletí setkáváme. A je to třetí velké téma, které samozřejmě každý člověk, který pátrá, hledá, tak někdy na něho narazil, a samozřejmě, že i já, když jsem byl kluk, tak jsem prostě hltal tyhle ty knihy, kde jsou tyhle případy, kdy prostě ten americký pilot prostě potkal někde tu skupinu těch UFO, pak ti dva manželé, myslím, Hillovi byli uneseni a ty se na to vzpomněli taky v nějaké hypnoze a popisovali to. A vlastně celý tento výzkum je dalším takovým stěžením kamenem, který v té skládačce jménem Dolores Cannon můžete nalézt. A už teď je vám všem určitě hodně jasné, že takové to zaškatulkování, že Dolores Cannon je prostě spojená s technikou QAHT, jo, to Quantum Healing, Hypnosis Technik, je jenom špička ledovce, je to takové, jo, jak když o někom víte, že, já nevím, má nějaké povolání, ale teď najednou jste měli možnost nahlédnout do hloubky toho jejího života a určitě vám všem dochází, že to není jenom takový plochý pohled, který na první vlastně dobrou se zdál být naprosto jasný.
ale že se tady opravdu setkáváme s velice výjimečnou osobou a bohužel už není tady mezi námi, ale nechala nám tady obrovský odkaz a dar právě v této propracované technice, kterou léta zpracovávala, zdokonalovala, vycizelovala právě a hlavně všechno má hodně ověřeno z praxe, není to žádná fabulace nebo něco, nějaké stavění nějakých zámků z písku, takže tohle je velice důležitý akt a já, protože jsem si slíbil, že ten příspěvek nebude dlouhý, tak jsem se rozhodl, že v tomhle bodě to ukončím, tenhle první díl od Dolores Cannon, a pozvu vás na určitě ten druhý, který bude neméně zajímavý, a potom, jak se začneme bavit o těch konkrétních věcech, o těch třech tématech a o mnoho a mnoho dalšího z života Dolores Cannon, tak uvidíte, že vám bude vám z toho hlava kolem a budete opravdu hodně překvapení, jak sofistikovaně tyhle rozhovory vedla a jaké výsledky na tento svět přivedla, a jsme rádi, že to můžeme tady nyní používat a rozvíjet dál. A věřím tomu, že i pro vás to bude hodně poučné, protože se z této techniky, anebo s představením pozadí a zákoutí této techniky, vám to může hodně pomoct přípravou třeba na vaší osobní zkušenost s touto regresní kvantovou vlastně technikou. A tohle to je taky důležité, načerpat mnoho informací, dávat si dobré záměry právě pro vstup do této kvantové regrese, a to všechno, o tom všem se tady budeme bavit. A budeme se bavit o spoustu dalších a dalších věcí, které vlastně mám pro vás připraveny, a měl to být takový ten úvod, který jsem avizoval už na začátku. A víte, že ta doba, to všechno bylo tak hektické, anebo možná to všechno mělo počkat na dobu, kdy sám budu moci praktikovat tyto regresní terapie, a že je praktikuju a že se můžu ptát, že si můžu některé věci osát, že o některých věcech můžu mluvit nejenom zprostředkovaně, ale že vlastně můžu mluvit už z vlastní zkušenosti. O to je to cennější, o to ty informace budou relevantnější a pro vás taky možná i víc uchopitelnější. Takže doufám, že se vám tenhle úvodní pilotní díl od Dolores Cannon líbil a že určitě si nenecháte ujít ten další díl, který pro vás brzy připravím. Takže já vás všechny zdravím, přeju vám příjemný den a přijměte další pozvání na velké dobrodružství, které budeme tady spolu prožívat při objevování života velké ikony této techniky Dolores Cannon. Já vám přeju krásný dobrý večer.